Dámy a pánové, jo, krásný dobrý den, dámy a pánové, vidíte to je tomu videu a dneska si zahráme Brawl Stars. Vím, že už je dávno mrtvý, ale to je mi úplně jedno, protože já jsem to měl, hrál jsem to, jenom že mi už smazají úplně bohužel. Teď dáme nějaký random HD, na tom vůbec nezáleží, takže dáme confirm, accept all a jdeme hned do první hry, nebo co to je, jo, to je tady ten trénink, tak ten vám zrychlím. Tady vidíte můj trénink a mezi tím, co dělám trénink, mi dej like a odběr. Moc ti za to poděkuju a jestli to ještě nemáš, tak bych ti poděkoval a napiš mi do komentářů tvýho nejoblíbenějšího brawlera. Tak zase si užijte video. Dřív jsem musel natahovat a mačkat a teď je to jedno. Toto je velmi vylepšený bod Brawl Stars. No dobrý den. Ježiši, to smůžu víc, vlastně tady nemůžu umřít, ale tak nevadí, vezmeme si power cube. Čím to nás nemůžu prostě zabít? Šalenka na dálku, můžu jít takhle k němu, má 4 powery a co? Tady je šelenka, sundáno, nabereme si power cube, možná to moc řve. A pojďme sejmout toho posledního, jmenuji se Brawler, velmi kreativní jméno. Hrál jsem to teda při starém Trophy Roadu, jo. Hej, a tak kde je ten špeknín? Špekíne! Pojď sem. Easy, kámo, easy, vůbec mě to nezajímá. Kámo, jediný jméno tady existuje. Showman Hat. Nějaká animace. Co to je? OK. 200 powerpointů. A tady Nita. Čete. Můj první Trophy Road. Šlenka je OP, vylepšíme, že jo. Aspoň na power 3. Máme jenom tady to. Mám za to, že změnili, ano dámy a pánové, oni to i změnili toto. A jsou kredity? Jo, jsou pořád kredity. OK, jdeme další hru, čete, nebudeme to okecávat. Jde nám naše první hra, na který půjdeme si trochu tryhardit, a nebo je to něco rozdílného. Tady tím videem bych chtěl dát určitě 200 pohárků. Nám to hitlo hned do první hry Čecha. Takže králi Bad Boy, jestli se tady na to díváš, tak mi napiš do komentářů a vyhráš 20 000. To je co? A náš úplně brutální hunt pokračuje. Tady nějaký powerpointy, ježiši. Všechno mám, všechno umím, všechno znám. Máme Brawl Bally. Máme Nitu. Tu si můžeme taky vylepšit, ale Nita mi nepřijde zas tak jako OP Brawler jako je Shelly. A tady máme co? Mě to dal Mortise. Tak si děláš srandu. Free Mortis. Kámo, my jsme dostali hned do začátku Free Mortise. Tak to jo. Jo, on má tady ten skit, že jo, ten top hat, ale my si ho bereme klasickýho. A co tu máme potom? Daily questy. Jump graby je OK. Je tu Jessie.
OK, a ty bravoři sám budou unlockovat míň, což mi vůbec nevadí upřímně. Takže Bo tady je, Ems a B. No, nevypadá to špatně, vypadá to všechno tak, jak to známe. 3 novinky, to je nám jedno, jdeme Bravo Bo s Mortisem. Tady vám dám takový rychlý sestřih nejlepší hry s Bravo Bo, dokud nám nedáme nějaký ty pohárky, aspoň začátečnický. Pojď. Dobrý den. To jediný autor góla jsem já. Lucky jak něco. A dobrý den. Tady je boťáček. Let's go. Daily questy. Co to je za questy? Jdeme čekat. Pojď. Kamo, easy. Ježiši, počkej, tady je rozhodnutý. Já žiju šahár. Sám vysměju, dávám to ultinu, no. Teď je to hotovo, jo, ale... Je to easy, čekle. A tak! Co to je za laky? Ježiš, já jsem to online ale co to je za laky? Trofej mi docela jdeme, že to není špatné. Musím se udělat svým jménem Bravo hrát proti silnějším. To je nabušanec. A kdo to zase rozhodl? Možná je to tam jinak postavený. Dobrý čete, dobrý. To už sem dáme. Easy win. Elko, ale my se otevřít mytickou starou dobu. Rare. Mytik. Ježiši. Pojď. No nic, budu se tvářit jakože nic. Bohužel. Ale teď to je ten opening. Začneme tady tím dole, kde máme 1000 coinů, ale staré dropy nechávám nakonec. A pojďme. 100 coinů. Staré dropa. Ne, já musím hledat staré dropu, tak pojď. Epika, chat, to je chill. Tady nějaký kramínky. OK. 200 coinů. A teď tu další stará dropa. Teď mi padne legendary, koukejte. Ještě, kamo, hlupou kam vidět. A tady mám bravora. Ne. Kdo je za mě nejlepší ze všech? Dynamite. Hrál. Tam máme nějakou dvoječku. Tam je jedno. Počtěte. A tady dál už nemůžeme. A teď tu je nakonec ta padne legendary. Super rare. Dneska docela unlucky opening. Já si tady počkám na Edgara. Máme tady Dynamika. Jo, to je úplně bravé. Tak mu dáme rovnou vylepšení. A máme tady gadgetky, jsem dneska odemknul ještě. Je zadarmo. Není. A já si ještě jednou vylepším, abych měl díry.
Geary Unlocked. A chci tady to. A gadgetku si vemu tady tu. Jo, takže teď jsme si trochu maxli šeli. Můžu ještě tady jednu dát Dynamikovi. A zbytek dáme donity, ať to máme takhle rovnoměrně vyvážený. Ale to je pro dnešek všechno. Like, odběr a uvidíme se zase příště. Čaute.